Máme tady další úterý, takže nemůže chybět ani rozebráno výběr největších světových zápasů, ze kterých vždy vyberu jeden a detailně ho rozeberu. Tentokrát to bude duel Manchester City s Tottenhamem. Spolu s tím tady máme i rubriky Překvapení, Hvězda, Objev i Zklamání kola, no a chybět nesmí samozřejmě ani oblíbený tým týdne. A já jsem Práža a vítám vás u nového videa na Fotbalne Tradičně TV. Zároveň jsem se byl podívat v akademii ve Zemu United, ve které jsem si dal i fotbalovou challenge. Odkaz na video máte v popisku pod tímhle videem. No a zároveň nezapomeňte ani na naši uzavřenou skupinu, kde můžete sledovat videa úplně bez reklam. A navíc, kde dostanete každý týden. Extra video. Tenhle týden ho dává velko a je to něco z historie. Podpořit nás můžete i koupí našeho fotbalového merče, ale teď už pojďme na video. Výsledky Premier League. Leicester Chelsea 2-2. Liverpool Southampton 4-0. Watford Everton 2-3. Manchester United Wolves 0-0. Barley Arsenal 0-0. Manchester City 2-0. Sassuolo AS Řím 4-2. Juventus Fiorentina 3-0. Lazio SPAL 5-1. Atalanta Janov 2-2. AC Milan Verona 1-1, Udine Inter 0-2, Španělská liga, Real Madrid Atletico 1-0, Valencia Celta Vigo 1-0, Atletic Bilbao Getafe 0-2, Sevilla Deportivo Alaves 1-1, Barcelona Levante 2-1, Bundesliga Hertha Schalke 0-0, Mainz Bayer 1-3, Dortmund Union Berlin 5-0, Lipsko Gladbach 2-2. Překvapení týdne tentokrát nebude úplně překvapení, ale chtěl jsem se zaměřit na výkon Tomáše Součka v prvním utkání v Premier League za West Ham United. Okamžitě nastoupil v základní sestavě ve trojčlené záloze a ze tří středových hráčů měl ty nejofenzivnější úkoly. Dostával se do vápna soupeře a dokonce mohl i skórovat, ale jeho hlavičku vychytal brankář Brightnu a znemožnil mu tak radost z první branky. Každopádně velice pozitivní výkon. Pět úspěšných obraných zákroků je fakt ranec a nikdo z West Hamu jich neměl více. Pouze Declan Rice a Fredericks si připsali stejný počet. Zároveň byl silný i ve vzduchu, když vyhrál tři hlavičkové souboje a celkově předvedl kvalitní komplexní výkon, který je velkým příslibem do budoucna, že by si mohl pozici v základní sestavě udržet. Hráčem kola je pro mě Firmino, který sice nedal ani jeden gol, ale za to si připsal hetrik v asistencích. A je sice pravda, že od útočníka se očekávají především góly, ale pokud dáte tři asistence v jednom utkání, nemůže to zůstat bez povšimnutí. Nedávno jsem v jednom ze svých videí srovnával Firmina s Raulem Chimnézem z Wolves, a tentokrát Firmino znovu potvrdil, že jeho přínos pro hru Liverpoolu zkrátka není jenom o gólech a pro mě to hráč týdne. Objevem kola bude nová posla Tottenhamu z PSV Bergwijn. Při svém debitu se luxusním golem prosadil proti Manchesteru City, čímž otevřel účet zápasu a fantastickým způsobem nastartoval svou kariéru v Premier League. Pro Mourinho určitě zajímavá posila, navíc mu je pouhých 22 let, takže se zajímavým potenciálem do budoucna. Zklamáním kola je pro mě tentokrát back Manchester City Zinčenko, který se nechal ve šlágru kola s Tottenhamem vyloučit po dvou žlutých kartách. V první řadě se zbytečně aktivně zapojil do strkanice po nafilmovaném pádu Sterlinga a poté už s vědomím žluté karty udělal taktický faul, po kterém bylo téměř jisté, že žlutou kartu obdrží. Za mě dvě školácké chyby, kterým se dal zabránit a bohužel zklamání týdne. Zápasem kola byl samozřejmě duel Manchester City a Tottenhamu. Pep Guardiola versus Jose Mourinho. Dlouholetý souboj vrcholových manažerů pokračuje a jinak tomu nebylo ani tento víkend. City už prakticky o nic nejde, liga je rozhodnuta, zatímco Tottenham bude muset hodně bojovat, aby se dostal do top 4, která zaručuje umístění v lize mistrů. Guardiola zvolil sice klasickou formaci, ale zároveň podobně jako v jiných velkých zápasech se rozhodl pro defenzivnější variantu uprostřed hřiště. Na lavice totiž zůstal David Silva, kterého nahradil Gindogan. Typologicky defenzivnější fotbalista, který Guardiolovi nabídne větší stabilitu uprostřed hřiště, ale zároveň je méně agresivnější s míčem na kopačce a tolik se netlačí do poslední třetiny hřiště jako David Silva. Mourinho naopak překvapil s ofenzivním výběrem sestavy. V záložní řadě měl jediného defenzivně laděného fotbalistu v podobě Harryho Winkse a spolu s ním zde byl Loselso a Dele Alli. Na Mourinho extrémně ofenzivní sestava pokud se bavíme o velkých zápasech a co se týče individuálních preferencí jednotlivých fotbalistů. Druhým faktorem už je samozřejmě herní projev, respektive defenzivní mentalita, se kterou tihle hráči vstoupili do útkání, i když to pro ně není úplně přirozený. To, že se pohybovali v hlubokém bloku, je fakt. Zároveň je ale fakt, že to není jejich přirozená pozice, minimálně u ofenzivně laděných fotbalistů, jako je Lososo nebo Dele Ali, to určitě není přirozený. Na druhou stranu v obraně už Mourinho použil defenzivnější variantu v podobě Tangangi, kterého posunul na pozici levého beka klasický tak Mourinho, na který jsme zvyklí a možná i proto, že je to stejný kouč, tak mi Tanganga připomíná Aspiho. Defenzivně velice silný fotbalista, který toho směrem dopředu příliš nenabídne, ale směrem dozadu je velice disciplinovaný a je na něj spoleh. Zároveň hraje přes nohu, což mu pomáhá při bránění ofenzivních křídel, které hrají také přes nohu, aby se mohli snáze dostat do zakončení a díky tomu, že Tanganga hraje přes nohu, tak je pro něj jednodušší tyhle akce Doprostřed hřiště bránit, nebo tyhle klíčky, respektive střely, doprostřed hřiště bránit. Co se týče samotného utkání, tak nás asi nic moc nepřekvapí. Zkrátka Manchester City od začátku dominovalo, měl jasnou převahu v držení míče, vytvářel si šance a Tottenham od začátku počítal s tím, že zkrátka nebude mít míč, čekal v hlubokém bloku a snažil se vyrážet do rychlých protiútoků, což se jim prakticky vůbec nedařilo. Hned v úvodu utkání přišel ale také první kontroverzní moment. Sterling vletěl pozdě do souboje s Alim a za šlapák dostal žlutou kartu. Načež celou situaci ještě kontrolovalo VIR kvůli možné červené kartě, ale nakonec to zůstalo pouze pouze u žluté barvy. A já s tímhle rozhodnutí souhlasím, na jednu stranu se za to dala udělat červená karta, ale bylo by to hodně přísný. Sterling šel po míči, ale ho ukopl těsně před ním a neviděl bych v tom úplný úmysl. Proto jsem spíše pro žlutou kartu s menším varováním, a, takže z mýho pohledu tohle rozhodčí vyřešili správně. První velkou šanci zápasu měl Agero, ale trefil pouze tyč. No a pak přišel úplný bullshit. Agero byl ve vápně faulovaný orierem s tím, že hlavní sudí Mike Dean ukázal, že hrál míč. Zápas pokračoval další dvě minuty. Ano, slyšíte správně, dvě minuty a až po dvou minutách VAR stoplo utkání, aby zpětně nařídilo penaltu. To je šílený. Naprosto směšný rozhodnutí a totální neprofesionalita celého rozhodnutí. Teď si jenom představte, že by během těchto dvou minut padl nějaký gól. Podle pravidel by musel být zrušený, protože mu předcházelo špatné rozhodnutí rozhodčí. To je směšný, absolutní ostuda. Penalta to byla, o tom není pochyb. Orier je tímhle známý, že zkrátka chodí do těch sobů hodně riskantně a často z toho jsou nebezpeční fauly, ale to, že rozhodnutí trvalo takovou dobu, nebo respektive celá situace trvala takovou dobu vyřešit, je zkrátka za mě ostuda. K penaltě se postavil Ilkay Gindogan, který zvolil střelu po zemi, ale Joris jeho směr vystihl a penaltu chytil. Kontroverzím ale konec nebyl, protože k odražené míči se dostal první Sterling a v první moment to vypadalo, že ho Joris fauloval a zavinil další penaltu. Ale po zkontrolování záznamu od VAR bylo správně usouzeno, že další penalta být neměla, protože Joris chytře stáhl ruce, aby Sterlinga nefauloval, respektive aby se ho ani nedotkl. Takže v první řadě správné rozhodnutí VAR, že penalta být neměla. Ale dostáváme se k dalšímu kontroverznímu momentu, kterým byl samotný pád Sterlinga, který ho nafilmoval a přirozeně za ním měl dostat žlutou kartu. Jenže... VAR není oprávněno udělovat žluté karty, jak už jsem v několika minulých videích říkal a teď přichází situace, která je extrémně zamotaná a ani já si nejsem jistý, jestli je podobná situace vysvětlena v pravidlech a pravomocích VAR. Možná to bude trochu delší, ale pokusím se vysvětlit co nejvíc podrobně, jak celou situaci vidím já. Situace se měla takto. Hlavní sudí na hřišti Mike Dean neukázal na penaltu, nýbrž na odkop od branky, a v ten moment, kdy to udělal, měla přijít okamžitě druhá žlutá karta a následně červená pro Sterlinga. Možná bych měl říct, že chápu rozhodnutí hlavního sudího v této situaci i když s ním nesouhlasím, tak vím, proč to udělal. Zkrátka věděl, že druhou žlutou kartu nemůže zkontrolovat VAR a z mého pohledu nechtěl udělat další chybu, když už v téhle situaci byl na hřišti totální zmatek. Jednoduše se bál velkého a důležitého rozhodnutí, prostě zazmatkoval. Každopádně pokud se podíváme na to trochu s odstupem, tak uvidíme, že hlavní sudí ve skutečném presu ani nebyl. Samozřejmě je mi jasný, že v situaci na hřišti je pod obrovským tlakem, neuvědomil si to a byl v mnohonásobně složitější situaci, než jsem já v klidu doma u videa, kdy se na celou situaci můžu podívat víckrát a s odstupem ji v klidu zhodnotit. Každopádně, pokud se na to podíváme trochu s odstupem, tak vidíme, že hlavní rozočí na hřišti klidně mohl dát Sterlingovi žlutou kartu bez toho, aby se bál nějakého negativního ovlivnění utkání. VAR by v tuhle situaci paradoxně mohla rozhodnout o žluté kartě, přestože v pravidlech je napsáno, že o žlutých kartách nerozhoduje, respektive o nich rozhodovat nech smí. Ale nechte mi to vysvětlit. Celá situace by se dostala k VAR, protože se jednalo o pokutový kop. A mohly by nastat pouze dvě situace. První je potvrzení rozhodnutí hlavního rozhodčího, což znamená odkop od branky a zároveň neoficiálně potvrzení vyloučení Sterlinga, protože pokud by nebyla nařízena penalta a přišla by před rozhodnutím VAR žlutá karta, tak by zkrátka zůstala a nic se nemění. V druhém případě, kdyby Sterling byl opravdu faulovaný, tak by VAR zrušilo odkop od branky, a nařídilo by penaltu, čímž by nepřímo zrušili také druhou žlutou kartu pro Sterlinga. Sice ne přímo, ale přirozeně, pokud by VAR změnilo rozhodnutí sudího a nařídilo penaltu, tak se ruší i předešlá žlutá karta, protože se mění to rozhodnutí, to daný rozhodnutí rozhodčího se mění. Zároveň ale z mého pohledu si už nejsem úplně jistý, jestli to takhle přesně je. A pokud tady je nějaký rozočí, tak budu rád, když mi to v komentářích trochu vysvětlíte nebo mě klidně opravíte. Je možné, že to říkám správně. Já si myslím, že jo, a nejsem o tom 100% přesvědčený, takže nechci machrovat a radši budu, uh, budu radši, když mě nějaký rozočí klidně opraví a uvede to na pravou míru, pokud se pletu. Každopádně, v momentě, kdy VAR rozhodlo jinak, tak už hlavní sudí na hřišti nemohl dát Sterlingovi žlutou kartu za simulování, protože by tahle žlutá karta byla ovlivněna rozhodnutím video rozhodčího. Vím, že je to dost zmatený, ale snad jsem to vysvětlil jako dost rozumitelně a moc jsem se do toho nezamotal, ale ona to je složitá situace, co se týče fotbalových pravidel a VAR. Abych to nějak zhrnul, tak špatné rozhodnutí hlavního soudího na hřišti okradlo Tottenham o vyloučení Sterlinga, které z mého pohledu mělo následovat a VAR se dostalo do situace, kdy to už nemohlo nějak ovlivnit, což ale nemění nic na tom, že VAR totálně selhal u první penalty, kdy jim rozhodnutí trvalo extrémně dlouho a nechat hrát zápas dvě minuty a pak ho vrátit je prostě nesmysl. Takovým způsobem to v žádném případě nejde. Součástí celého cirkusu byla i strkanice většiny hráčů, ze které se žlutou kartou odešel ze strany Tottenhamu Toby a ze stranu Manchester City Zinčenko, což bude v dnešním zápase ještě velice důležitá informace. Do další obrovské šance se dostal znovu Agero, ale z extrémní blízkosti nepochopitelně minul. V druhém poločase se do obrovské šance dostal Gindogan, ale ve skluzu branku přestřelil. Tottenham za první poločas nevystřel ani jednou na branku, ale v 60. minutě přišel klíčový moment celého utkání. Winks vystihl signál City u rohového kopu a vydal se do zdánlivě klidného protiútoku, protože asi nikdo nečekal, že by Winks předběhl celý hřiště, zvlášť když si míč přebral ve vlastním vápně. Následně ale nasadil k velkému sprintu, utekl Gindoganovi a poté utíkal i Zinčenkovi, který mu ale zastoupil cestu, bez míčeho fauloval a dostal druhou žlutou kartu, následně samozřejmě i červenou. Já osobně si myslím, že Zinčenko prostě zapomněl na první žlutou protože tohle by byl dobrý zákrok od hráče, který neměl žlutou kartu. Tottenham se hrnul do slibného protiútoku, takže by dávalo smysl tuhle akci přerušit, ale ne ze strany Zinčenka, který už jednu kartu měl. Každopádně fal bez míče, takže za mě jasná žlutá karta, následně červená. Nevidím tady žádný problém. Tottenham se teda dostal na koně a prakticky okamžitě dokázali početní převahu využít. Nová posila Bergwijn syna na prsa zpracoval přihrávku Lukase a nádherným volejem poslal Tottenham do vedení. Tomu se říká snový debit. No a dlouho jsme nečekali ani na pojišťující branku. Nově příchozí Dombele našeho Sona, který míč i s přispěním lehké teče Fernardíňa umístil k přední tyči a zvýšil na konečných 2:0. 0 Hráči Manchesteru City ještě měli nejenom na snížení, ale dokonce i na vyrovnání nějaký šance, jenže zase selhali v koncovce a zápas teda skončil 2-0 pro Tottenham. Pokud se budeme dívat na herní projev, tak si více zasloužilo vítězství Manchester City. K jako takhle, oni reálně mohli vést o 3-0, ale na druhou stranu už v první půlce měl by vyloučený Sterling, což by zase pomohlo Tottenhamu a změnilo by to celý zápas. Takže já se překláním spíše k tomu, že je konečný výsledek spravedlivý a jenom znovu potvrdil, že Liverpool po extrémně dlouhé době vyhraje Premier League. Prakticky už není nic, co by to mohlo změnit. Co by museli snad vypustit nebo skončit s Premier League. Zkrátka je to jasný, že vyhrajou. Brankářem v týmu týdne bude Hugo Joris, který udržel nulu proti Manchesteru City, navíc v zápase stihl vychytat penaltu Gindogana. Celkem si připsal pět úspěšných zákroků a svůj tým dobedl k velkému a důležitému vítězství. Pravého beka zaujme Sidi z Evertonu. Proti Watfordu byl vynikající především směrem dozadu. Jeho tým sice inkasoval dvakrát, ale sám Sidi si připsal fantastických 8 úspěšných obraných zákroků. V defenzivě byl teda jako skála a toho vyneslo až do týmu týdne. Prvním stoperem bude Rudiger z Chelsea. Ten se dvakrát střelecky prosadil v klíčovém utkání proti Lestru a zachránil Chelsea aspoň pod zaremízu. I druhý stoper v týmu týdne se prosadil hned dvakrát obránce Evertonu a spoluhráč Sidibeho Mina pomohl dvěma góly k vítězství 3-2 nad výše zmíněným Watfordem a v tomto kole jsme si tedy mezi stopery v týmu týdne rozdělili hned čtyři gólové trefy. Levého beka zaujme Tanganga, Stottenhamu nový kuň Mourinho znovu ukázal, že s ním musíme počítat. Proti Manchesteru City ze hry vymazal Maréze, který si s ním neveděl rady a po defenzivní stránce byl vynikající. Čtyři úspěšné obrané zákroky a tři vítězné hlavičkové souboje jen podporují už jeho vynikající výkon po defenzivní stránce. Uprostřed hřiště začneme s Hendersonem, který pomohl Liverpoolu k dalšímu vítězství, tentokrát se na něm ale podílel také střelecky. Jednu branku sám střelil a na další přihrál, takže pro Hendersona nadstandardně produktivní víkend. Jeho prvním kolegou uprostřed hřiště bude Tilemans z Lestru, který asistoval na oba góly Lestru proti Chelsea. No a stejný případ pouze na opačné straně barikády byl Mason Mount. Ten naopak asistoval na obě branky Chelsea v utkání proti Lestru a je naším třetím záležníkem v týmu týdne. Pravé křídlo zaujme Mr. Salah, při absenci Maného leží tíha především na něm, ale nevypadá to, že by mu to nějak extravadilo. Dvěma góly se střelil Southampton a posunul Liverpool zase o kousek blíže k titulu. Zároveň si připsal čtyři úspěšné driblingy a pro své spoluhráče vytvořil tři gólové šance. Levým křídlem bude Snodgrast z Westhamu, ten se podíl na všech třech gólech ve Zdemu, dva sám střelil a jeden na jeden přihrál. Nutno uznat, že obě golové trefy byly značně tyčovány, ale to nic nemění na tom, že gól byl připsán Snodgrasovi a dva góly plus asistence v jednom utkání příliš často nedáte. V útoku poté bude hráč kola Firmino. Pokud se ti video líbilo, dej tam like, nezapomeň ani na odběr se zvonečkem, ať už ti neutočou podobný videa. No a nezapomeň ani, že v popisku máš odkaz na moje video s osobního účtu, ve kterém jsem se byl podívat v Akademii Vezdemu a zahrál si tam fotbalovou challenge. Zároveň máš odkaz i na náš fotbalový merch a uzavřenou skupinu, kde můžeš sledovat videa bez reklam a koukat tam na nějaký extra videa, který normálně veřejně nevídou. Pro dnešek už je to ale všechno, tak se mějte přesně tak, jak chcete a zatím ahoj ahoj.